Děkuji vám. Jste velice laskaví, že jste mě pozvali dál. Dál. Dál, ano. Jak jsem říkal, v sousedství došlo k loupeži. Neviděli jste náhodou muže asi tak 6 stop, blond vlasy? 6 stop, blond vlasy. 6 stop, blond vlasy, ano. Takže ano. Ano. Ano, ano. Víte, máme důvod se domnívat, že je nebezpečný. Nebezpečný. Nebezpečný? Myslíme si, že měl nůž. Že měl nůž. Že měl nůž, ano. Nejsme si jisti, jestli to byl určitě nůž. Byl určitě nůž. Určitě nůž, ano. Určitě? Určitě. Určitě ano. Myslíme si, že unikl vozem, ale nejsme si jisti, co to bylo za auto. Co to bylo za auto? Co to bylo za auto? Nejsme si jisti, co to bylo za Co vůz. to bylo za vůz? Co to bylo za vůz, jo? Nevíme to jistě. To jistě. To jistě. Víte, jaké značky bylo to auto? To auto. To auto. Ano? Ano. Ano, Ano? Ano. ano. Víte, mám trochu naspěch, víc času nemám, škoda. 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 Ano. Škoda? Škoda. Škoda, ano. Říkáte, že ten vůz byla škoda? Škoda. Škoda, ano. Výborně! Výborně. Výborně. Schrňme. Schrňme to. Schrňme. Viděli jste vysokého blondýna s nožem v ruce prchat ve Škodovce. Správně nebo ne? Ne. Ne, ne. Chcete říct, že jste nic neviděli? Nic neviděli. Nic neviděli. To Děkuji.